What's up, vidíte u dalšího videa, dneska teď jsem s Maldou. Ahoj. A hrajeme mapu. Už zase. Nikdo, kdo se mnou chce natočit mapu, si tu mapu ani nepamatuje. Tak se to přečti, řekni to, Maldou. Je to epic... Dělej! Epic jump Christmas trolling. Ano, a... Je tady nějaký příběh, který si číst nebudem. A pravidla jsou klasický. Neničte bloky, neplejsujte bloky, zesilte si vánoční hudbu, skóre jsou gastí slzy, když se naštvete hodně, nebo až moc, tak můžete cheatovat a mějte se dobře. Nebo bavte se. Mi dobře. Počkej, tady to je. Where are the old presents? Kde jsou však ty dárky? Tak tohle cheaty. OK. Takže vánoční troll ukradl všechny dárky. Samozřejmě, čekej na mě. No, okay. Samozřejmě. Budeš ten první, nebo budeš ten, který bude riskovat jeho život, nebo to zní divně. No prostě a nebo přátelství. K navrácení dárků a navrácení je všem dětem, až na ty zlé. A tady je Redstone Torch, tady je další Redstone Torch, Valda! Co tam je napsaný za tebou? Put the lever on the diamond block below you, takže máme dát páčku sem na diamantový blok. Hej, ty začarl! Utečeme. Beru si... Asi jo. A já to vezmu tady, ale od tebe. Fajn, tak dáme. Počkaj. Omega slunce pod náma, to je hustý. Musíme to tu obísť. Kde jsi? Všude jsou skryté truhly, takže v každém musíme všechno obísť. O, podívej se, to je horká čokoláda, to není horká čokoláda, to je horká láva. Pojď, Maldu, si. Omega slunce vánoční pice, to je co? Dělej, pojď, Maldo. Koukej, co mám. To máš. O, oh, slzu. Já ti to dám, ty budeš skorař. Ne, ty budeš skorař. Já budu čorkař. Dobré. Podívej se na toho trola. Podívej se na něj, že ti úplně rozstavilaj. Vánoční trolík. Podívej se na něj, Maldo. Ne. Podívej se na to vánoční otro... Oh, tak už ne. Omega, moje hlava. To je ment, a to je taky ment. Omega, jo. Tady jsem taky já. Ale to mám jenom na textudovaný, takže vy to neuvidíte. Nemá, on to, oni ho tam měli. Jaj. Fajn. Máme meče. Nebudeš se přece bát. Omega. Nebo snad jo? Ne! Oh shit. Uf. Hej, tamhle je čestka. Děj, Maldo, děj. Já se pro ní natáhnu. Dobře, jak chceš. Ty umřeš, já ne. Mám ju. Pán, se vracíme zase zpátky. Jsem a... To jsem říkal. Dobrý. On tam je skeleton. Já to tu zatím svižně přeskáču. Já jsem spadl. Jaj, ty jsi chuj, jo. A nemáš je pořád v inventu, protože na některých mapách s comment blokama to zůstává. Nemám. Ježiš. Tak ještě jednou. Tak si mám aspoň ty věci z ty čestky. Sušanky okay. A meč. Dobré. Mažu? Ano. Tak jo, jdeme. Hop. Nasleduj led. Oh my god, tamhle je Santa zombie. Oh shit, měli bysme jít. Počkej. Hop. Vem si Rudolfa, budeš ho potřebovat. Cože? Ty to jsou tři vlny. To je Rudolf, to je část Rudolfa. Okej, fajn. Takže sledujeme led. A začínám se ztrácet.
A moment. Ten Santa zombie je luxusní. Sorry, Santo. Ani Santo. A můj diablok. Au. Polož Černé. Tři části Rudolfa na tento diamantový blok. Já radši ani nebudu říkat, co mě to jo, připomíná. Počkat, já už jsem to pochopil. Maldo, ty se sem nedostaneš. Dostanu. Aha, jo, jo. Jack Deep. No, dobré, jsi dobrý. Teď pojď pokračovat s nějakými extrémními skoky, ale první checkpoint. Lehni si. Kaj. Já padám, já padám. S tebou spát nebudu. Počkej, co je v česce? O! Oh. O! Oh. Diamond blocky. To je cool. Počkej. Dobře, tak jsem... Flip the lever for magic! To je to kouzelného. Aha. Fajn. Tak jdeme. Hop, hop, musíš skákat, pořád, bunny hop. A věd? Ne! Bunny hop jedna, ho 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 ho. Já jsem to proskákal, creeper! Dobrý, spadnul. Můžeš se na mě portnout, anebo si to proskákej. Já si to proskáču jak pán. To nebylo vůbec extrém. Ne, jednoduché je to. Zmačkej páčku, až půjdeš. Step for Megamix. Co tady je? Pocen. Now sam... Speed 2. Hodilo nám to Speed 2. Okay. Hop. Oh my god, to úplně blbě vidět. Tak vidíš tak blbě? Jo. Tady poslední bodky. Uf, teď jsem skoro spadnul. Oh my god, tohle je v ohubu. Já to nechci skákat, já se bojím, Maldo. To je epické. Ten sníh je skvělý. Omg, přes ten sníh není vidět vůbec, ne. Jo, já to doskákal. Ty jsi odpojil. Ok, můžeš. No, pak a gripa! To je v pohodě. Proč jsem čekl? To je v pohodě, to bylo. Ale vezmem si to. Kde jsi? No, mě to hodilo, že jsem chtýpl. OK, tady jsem měl někde, ale větší. Ty jsi spadnul dolů. Jdeme. Nebo Santa zombie! Santa zombie! A můj, koukej na to trola. Tam? Na voze, on se posouvá. Dobrá jsem měsíc. To je hezký. Jsi připraven? Skoč do vánoční díry. If you know what I mean. If you know what I mean. What the fuck? Hej, tady je četka, počkej. Fajn, taky vám. Tady je napsaný... seems legit. A quiet bet, lehni si. To ti tam dám. A to zase jen taky. Však se láhni. Však ležím. Tak. To je dobré. A u tohoto checkpointu bych se s vámi možná rozlučil, protože to je checkpoint. Takže my se s vámi loučíme. Určitě čekněte Maldův kanál, napište mu tam Malda je tírák, musí to být T, měkký R, A, K, Malda je tírák. A či, ale to už je to, to bude úplně všechno, my doufáme, že se vám to líbilo, čekujte pravidelný vánoční kalendář a my se budeme těšit u dalšího pokračování, takže čus! Čus!